posledním hlasovatelným bodem je záměr zřízení transparentních účtů, jak byl předložen panem zastupitelem Mlynákem. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Pan zastupitel Novňák. Zastupitelstvu městské části předkládáme záměr o zřízení transparentních účtů. Transparentní účet je služba poskytována depozitním účtům, umožňující náhled na účetní transakce komukoliv majitele. Transparentní účet znamená zveřejnění kompletního výpisu z účtu, kromě čísla účtu příjemců a plátců, v podobě, jaký městská část obdrží od banky. Česká spořitelna, které máme účty vedeny, poskytuje tuto službu zdarma. Pro městské části by zavedení transparentních účtů neznamenalo žádnou práci na výsledek a zveřejní bankovní výpisy na svých stránkách. My bychom museli na našich stránkách pouze přidat odkaz s adresou, aby došlo k zobrazení výpisu. Transparentní účet zobrazuje informace o našem účtu, jako je číslo, název a jméno účtu, a dále informace o transakcích, datum zúčtování, popis transakce, jméno, plátce, zprávu pro příjemce, bankovní symboly a částku. V případě, že bychom se rozhodli této služby využít, je nutné uzavřít s bankou dodatek ke smlouvě o uvedení účtu, nebo dodatek je zdarma. Většina obcí, například Prostějov, Černošice, Mariánské Lázně, Uvaly, Znojmo a Hronec na Městu a Brzek zveřejňují výpisy pouze u některých účtů. Zpravidla se týká základního běžného účtu a některých videových a příjmových účtů. V případě, že dochází ke zveřejnění výpisu z videového účtu, mají obce zaveden ještě další zvláštní videový účet, ze kterého jsou hrazeny mzdy zaměstnanců, jehož výpisy se nezveřejňují. U takových účtů obce uvádějí nezveřejnění výpisů z důvodu možného ohrožení ochrany osobních a citlivých údajů plátců nebo příjemců podle zákona čísla 101/2000 sbírky o ochraně osobních údajů. Případně nikova je přísně účelová nebo prostředky na ně vložené nepatří městu. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já teda jsem měl tendenci ten materiál studovat. Čekal jsem, že pan předkladatel na to, jak si předloží v trošku propracovanější podobě. Teď teda jste na pane kolego přečetl důvodovou zprávu, aby si jsem správně poslouchal. Ale já furt marně, i když jsem si to tam rozklikával, jako nemůžu se dopátat, v čem jako tkví ta transparentnost. Že vy si otevřete účet, zjistíte, že to je účet městské části Praha 13 a že na nějaký účet odešlo 20 tisíc. A mě pořád není jasný, k čemu je to dobré. Jako, budete vědět dobře, takže jsme poslali jako městská část 4,5 tisíce, 20 tisíc, milion a tak dále. Čemu je to dobré? Dobře, takže technicky pan zastupitel Murňák. Dobré k tomu, aby byly asi ty transakce zveřejněné vlastně. Jako vlastně je to podobný, když se zveřejňovaly faktury. Ještě technické reakce, pan zastupitel Jaroš. Dobře, tak teď jsem o tom hovořil, takže já si tam přečtu, že teda městská část někam poslala 20 tisíc. A já nevím, jak ta informace pro mě vypovídající. Tam samozřejmě popis. Pan zastupitel Murňák technicky. Tam samozřejmě popis, prostě na jaký účel to bylo vynaložené, a všechno to v tom popisu, jako by ta zpráva pro příjemce. Já jsem vám odesílal i link na ty... Takhle, já musím říci, než vyvolám pana zastupitele Lapáčka, než jsem dostal ten link, tak jsem dokonce snad byl připravený to podpořit. Ve chvíli, kdy jsem to viděl, tak jste dosah toho, že tento materiál v žádném případě nepodpořím, protože nevím, proč by měl kdokoliv vědět, že paní Nováková zaplatila poplatek 68 korun za psa. Nevím, co to má za hodnotu a dokonce nevím, jestli by to paní Nováková chtěla, aby to někdo viděl, nebo naopak, že dostala sociální dávku 38 korun. Ještě technicky pan zastupitel Murňák. No, samozřejmě tyhle ty osobní platby by tam vidět nebyly, ty byly na zvláštní účtu, jako to má jako mají obecní sektor. Mám dokonce i práce, dneska část práce 7
a Praha 17. No právě městská část Praha 7 na tom linku, tam byly naopak přesně tyhle ty poplatky, že někdo zaplatil nebo dostal paní XY s jejím jménem plným, nebylo tam číslo účtu a nevím, jak je to z hlediska transparentnosti dobré a dokonce si myslím, že celá řada lidí, kteří vůbec nechtějí, aby jejich jméno bylo tady někde uvedeno, že dostali sociální dávku, případně zaplatili poplatek za psa. Technicky ještě pan zastupitel Murňák. Tohle můžeme ošetřit, že bude to zveřejněno na jiném účtě než transparentně. Takže už tomu rozumím, je to přesně tak, jak jste popíráte to, že to nezatíží městskou část, nezatíží to úřad, nebude to nic znamenat, je to úplně v pohodě, čili nebude tady nikdo s fixou zaškrtávat jména, ono se to prostě nějak udělá. Děkuji. Pan zastupitel Apáček. Děkuji za udělané slovo, slibuji, že můj příspěvek bude velice krátký. Já, jak jsem ten materiál měl možnost prostudovat, nedalo mi to moc práce na to, abych zjistil vlastně, kam ten záměr směřuje. Ono to v podstatě, pokud jsem to dobře pochopil, pan zastupitel Mrňák mi pravděpodobně opraví, jestli jsem to pochopil špatně. Má v principu jít o to, aby byly vidět především plnění ze závazku. Já si v tomto smyslu dovolím poukázat na skutečnost, že tak či onak na městskou část Praha 13, tak jako na všechny veřejnoprávní korporace vrbného rázu, dopadne povinnost plynoucí z registru smluv, tedy zveřejňovat smlouvy jako takové. A to pod sankcí neplatnosti této smlouvy, čili tím si myslím, že by celá tato záležitost byla v principu zhojena. Je samozřejmě otázkou, kdy k tomu městská část Praha 13 přistoupí, tak či onak je tato povinnost stanovena zákonem a dříve nebo později bude tak či onak naplněna. To zajedno. Já osobně bych řekl, že co se záměru zřízení transparentních účtů týče, tak bych viděl možnou přidanou hodnotu v tom, že se může zúžit, a neříkám, že se implicitně zúží, agenda 106, který dotazů na... Ale nechci to předjímat, to je spekulativní a domnívám se, že v tomto směru nebyl žádný průzkum činěn, takže to je jediná možná třeba hodnota. Já osobně s tím materiálem nemám problém, ale za sebe můžu říct, že tak či onak se domnívám, že tento efekt, který by zřízení transparentního účtu mělo mít, tak bude mít samo o sobě zřízení registru smluv, tak jak zákon předjímá. Děkuji. Absolutně tomu rozumím, jsme připraveni na to zveřejňovat veškeré smlouvy, tak jak nám ukládá zákon. Nicméně, chtěl bych říci, nevím, co občanovi přinese to, že zveřejníme, že zaplatil občan XY poplatek za psa. Smlouva je něco úplně jiného, tomu já naprosto rozumím, ale nevím, proč má soused paní Onáskové vědět, že dostala sociální dávku. To si myslím, že prostě fakt jako není žádný transparentní, ale že jako naopak teda já se to nebudu říct, prostě fízlování a tohle, tam do toho fakt se mi teda jako nechce. A já myslím, že ono už stačí to, že my jsme na základě vyžádání dodali politické straně Piráti veškeré faktury, které zde byly vystaveny, a ty faktury jsou vystaveny na pirátských stránkách. Nevím, jakou to má přidanou hodnotu pro občana jako takového, nicméně tohle jsou metody, které já jsem měl možnost ještě zažít před rokem 89 a používání těchto metod skutečně jako nevím, není to úplně pro ty lidi, pro nás jako pro úřad, to jako my zveřejňujeme úplně všechno, ale proč má někdo vědět, od koho si koupil někdo nějakou službu, ale to jsou služby za koruny, od koho si koupil papír z kopírky a podobně. To prostě nic nikomu nepřináší, znáší to akorát znovu krev a znovu říkám, nebojím se toho slova, je to fízlování, je to něco, co bylo tady před rokem 89 a je to něco, jako byl dřív všední mor, který koukal a řešil věci, kde to pro občana skutečně nemá žádnou přidanou hodnotu. Technicky pan zastupitel Apáček. Toto bude samozřejmě technický příspěvek.
Neporozuměl jsem tomu materiálu v tom smyslu, jakým by mělo být ošetřováno, jakým by měl být ošetřováno ochrana osobních údajů ve smyslu 15.1. To mi jako z toho materiálu neplyne, takže bych se na to rád zeptal. Pan zastupitel Murňák technicky. No, že by jako městě Písku tyhle ty zvláštní platby, jako je třeba sociální dávky, poplatky za psa, prostě na zvláštní účet, který by nebyl transparentně zveřejněn. Já se omlouvám, já jsem viděl ten link z Prahy 7, který jste nám předložil a tam teda bylo úplně všechno. Ve smyslu opravdu paní Nováková zaplatila 50 korun nebo naopak dostala 648. To byla vaše důvodová zpráva v zásadě, kterou jste včera rozeslal. Nevím, jak to dělají v Česku a musím říct, že jsme svébytná městská část, která má svou zodpovědnost, prochází kontrolami, audity a podobně, ale tohle z toho už za mě je opravdu přes hranu ve vztahu k občanům, ne k městské části. My jsme připraveni zveřejnit naprosto všechno, ale naopak zatahovat občany, kteří vlastně ani by neměli možnost vyjádřit se k tomu, jestli chtějí být někde uvedení, že dostali nějakou platbu, to teda je podle mě hodně přes čáru. Pan zastupitel Zeman. Tak já mám základní otázku na právníky, jaký je pohled toto návrhu s platným právním řádem? Pan magister Prošek, jestli může říci, v případě, že bychom zveřejňovali tzv. Transparentní účet, to znamená veškeré platby, které odcházejí a přicházejí na městskou část, jakým způsobem bychom se případně vystavili nějakým sankcím a podobně? Dobrý den, prosím vás pěkně, každopádně odpovědnost odpověste banka, protože to, co svůj měsícní uzavřené, tak ta banka vlastně první ty požadavky toho klienta, než je veškerá odpovědnost vyšla za městskou částí. Co se týče teda případným sankcím a protizákonnou ochranu pro ty, co by byla tam. No. Jinak, co se týče transparentních účtů, jako to je kvůli pane starosto, já se tady vnímám, že především tyto transparentní účty v poslední době prostě vznikaly na základě prostě nepovolenosti, především té nepovolenosti financování politických stran. A proto teda dneska některé politické strany to mají zveřejněné, aby byly zcela jisté, jak je co třeba příklad její dárci a podobně, a potom to účet mají také zvířeny některý politici samostatně. No. Děkuji, pan zastupitel Jaroš. Tak já jsem to samozřejmě otevřel. A ten výčet teda zase nevypadá až tak těch subjektů jako úplně, že by mě přesvědčil. Ale pořád, jak si tu transparentnost, já rozumím transparentnosti v rámci zveřejňování smluv, ale tady skutečně, jak si ta transparentnost naopak v úvozovkách, by takže povede k přehršení těch 106, že tam někdo uvidí nějakou položku a hned už máme 106 a tak dále. A myslím si, že to zbytečně byrokraticky zatíží, jak si ty úředníky té městské části, že budou odpovídat. A co oni můžou odpovědět? No zase můžou odpovědět jenom, co to tam je, ano, je to poplatek za psa. Přátelský pozdravujem, úředník XY. Já prostě v tom žádnou transparentnost nevidím. Děkuju. Zastupitel Nejedlý. Děkuju. Já myslím, že tady ta diskuze je věcná. Nicméně, myslím si, že taky jsme tady dneska už diskutovali jiné záměry. Pokud tady bylo argumentováno předtím, dřívější diskuzi u jiných bodů, že teda záměr se pak zpřesňuje, tak i tohle by se mohla asi aplikovat zde. Nicméně, jakož jsem měl výhrady předtím, tak vaše výhrady na prostě respektuju. Já bych jenom poznámku k té transparentnosti a jaká je přidaná hodnota těch transparentních účtů, nebo jak já ji třeba vnímám osobně. Já si myslím, že existují i průzkumy veřejného mínění, které ukazují, že občani České republiky nemají často zcela jasné povědomí, nebo rádi by měli větší povědomí o tom, jakým způsobem stát, potažmo samosprávy, nakládají a pracují s majetkem.
vynikajeme z rozpočtu. Kvůli tomu vznikají rozklikávací rozpočty, kvůli tomu vznikají veřejné registry smluv a tak dále. Já si myslím, že to je jeden z nástrojů v sadě těchto opatření, který jednak vede k tomu, že i nám, jako samosprávě, může v finále pomoci, pokud chceme, zvyšovat naší legitimitu rozhodování. Naprosto si myslím, že správný argument nutno, aby byl takový nástroj v souladu s platnou zákonnou úpravou, nepochybuji o tom, že obce, které tento prvek zaváděly, tak tuto otázku došly taky, tudíž zde zřejmě nějaká už metodika existuje. Nicméně druhá rovina trochu těchto opatření je samozřejmě kontrola. A ta kontrola není jenom ze strany státních institucí, ale myslím si, že dneska je nějakým způsobem už vnímáno, že ta kontrola může být i od jiných subjektů, který mají oprávněný zájem tu kontrolu provádět. To jsou občanská sdružení, neziskové organizace nebo i občané. Takže já si myslím, z tohoto pohledu například já tady, aby v této diskuzi roli transparentních účtů vnímám pozitivně a samozřejmě ta diskuze tady, která je, tak díky za ní, ale myslím si, že to není překážka pro to, abychom tento závěr podpořili, notabene, když už u jiných progresivních obcí tato metoda se používá. Díky. Hezký pan zastupitel Zeman. Děkuji, já jenom předchozím. Průzkumy veřejné mínění, pane kolego, hovoří taky o tom, že většina občanů schvaluje trest smrti. Děkuji, pan zastupitel Mariček. Tak ono, tady to bylo hodně řečený, já jenom chtěl jsem začít linkem. Na Praze 7 nikdo neviděl, neuvěří, protože ten link Praze 7 je opravdu katastrofální. Chápu registr smluv, mimochodem máme teďka někdy zavedený, protože se mi tuším, takže registr smluv je jasný, vidím smlouvy, umím si dát názor. Ale ještě opravdu práce 106, já si tím myslím právě opak, protože já půjdu na ten účet, uvidím tam 150 korun, 300 korun, 500 korun, vlastně nebudu vidět, co to je, budu se ptát na toho úředníka, já zmořím. To tady přeci jde, pane kolego. Pan zastupitel Zeman. Mám dva dotazy na pana zastupitele, mu nějak jako předkladatele. První věc je, zda souhlasí s tím, jak právě to ohodnotil pan vedoucí právního odboru Prošek. A druhá věc je, jak vidí možnost, že budou na městskou část chodit žaloby typu buď na ochranu osobnosti, ovšem co je horšího, že bude někomu třeba vykraden účet a řekne, že to bylo s pomocí toho, že jsme to jeho účet zveřejnili, aspoň z části. Děkuji za odpovědi. Tak byl vyzván, byť se tady navzájem nevyzýváme tím, že je pan zastupitel Modňák předkladatel, tak samozřejmě může být vyzván, tím pádem necháme reagovat pana zastupitele Modňáka. Účet, číslo účtu samozřejmě nebude zveřejněno, to tam není vůbec vidět, takže nevím, že dojde k žádnému okradeníku. A právní otázka věci asi bude mít pan Prošek pravdu a dá se to ošetřit právě tím, že tyhle ty problematické věci tam nebudou zveřejňovány. A myslím si, že Česká spořitelna by asi jen tak něco protizákonného nezveřejňovala. Děkuji, než dám slovo panu zastupitelu Dleskovi. V případě, že by tento materiál prošel, tak bych potom navrhnul přijmout a navýšit stav úředníků na městské části o 5, tím z nich 5 lidí minimálně, aby to opravdu hlídali, jeden z nich by musel být právník, aby opravdu ohlídal, že je to všechno v pořádku a že tam nejsou věci, že by se městská část vystavila nějakému případnému dalšímu riziku. To je to, že by to samozřejmě stalo žádné finanční prostředky dále. Pan zastupitel Pastrňák, pan zastupitel Dlesk, poté pan zastupitel Pastrňák. Děkuji za slovo. Abych jen chtěl zareagovat tady na pana zastupitele Zemana, že samozřejmě prostě smysl s tím vykrájením účtu a tak. Co se týče čísla účtu, tak to není osobní údaj, ale je to informace, která klidně může být naprosto veřejná. Co se týče druhé věci, tak právě ošetření určitě je možné. Takže takovýhle připomínky ani moc nebyly. Na druhou stranu,
Já jsem byl docela jako připravený to podpořit na ten návrh, ale musím říct pane kolego Moňáku, že jste mě opravdu jako nedokázal přesvědčit. Naopak tady z té diskuze jako plyne to, že nám to opravdu nic nepřinese. Takže já asi v tuhle chvíli, přestože jsem původně pro to hlasovat chtěl, tak po seznámení s tím materiálem a potom, co jsme si tady poslechli, tak se asi souhlasím. Děkuji. Pan zastupitel Zeman technicky a poté pan zastupitel Pastrňák. Já jsem to kladl jako otázky, protože abychom se pak třeba nedivili září, nebo prosím, děkuji. Já doufám, že se divit nebudeme. Pan zastupitel Pastrňák. Tak já dobrý den, děkuji za udělené slovo, ať už skoro ke konci zastupitelstva. Přece bych chtěl reagovat tady na dané téma, které je. Já bych se chtěl vyjádřit už s tím, že díky své profesi jsem denodenně mezi spoustou a spoustou lidí, tak jako asi vy. Fakt je to, že si nejsem vědom toho, že by mě někdo, já neříkám obtěžoval, ale jako dotazoval jsem to, že má potřebu nějakého transparentního účtu, že se v tom chce šťourat, že v tom potřebuje hledat. Ty lidi mají svoji práci, své starosti. A mě tyhle ty transparentní účty začínají připadat normálně, že to je jenom pro ty lidi, kteří to chtějí svým způsobem zneužívat. Stát to, toho normálně některé věci, potom to zkreslit podle svého, podle nějakých údajů, které si vymyslejí, začnou si obtěžovat normálně další vyšší a vyšší orgány. Ten transparentní účet mě za rok bude málo transparentní, bude ti zase ještě něco transparentnějšího. A na druhou stranu další věc je ta, že když už to řeknu do našich řad jako zastupitelek, teď my máme, normálně máme právo jít a nahlídnout do těch účtů, na co to potřebujete mít ještě dál jako další nějaký zveřejnění, věčet to na internet, já nevím kam všechno na internet, furt je to malo transparentní, ježišmarja, jestli máte nějaký problém, tak si tak jako zastupitel máte svobodný právo tam jít a vidět to. Já nevím, proč to potřebujete normálně mít na internetu, na to, že to ještě zneužívat a dávat na své stránky a nebrat zřetel na zákon o ochraně osobních údajů. To všechno. Děkuji. Dále do rozpravy někdo přihlášený, nějaké jiné návrh usnesení, není to zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat o usnesení, které navrhuje pan zastupitel Murňák. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel? Pro 6, proti 8, zdrželo se 18, návrh nebyl přijat.